další vystupující je Renatka, ta teda nevím, jak dlouho se Poland zvěnuje. Taky 3/4 roku, no, takže jsou prostě holky úplně husto, kruto, přísné. Takže zase Renatka a tentokrát něco trošičku romantičtějšího, ale rozhodně tleskejte. Takže podpořte tu holku! Give me love, my mind, my mind. Give me love, my mind.